Zdravím rybáři. V současné době je mezi rybářskou veřejností oblíbené navštěvovat rybářské závody na velkých vodních plochách typu Balaton a podobně. Podmínkou pořadatelů, abyste vůbec byli vpuštěni na tyto závody, je používat záchranné vesty. Firma Fox na tuto skutečnost zareagovala a v současné době nabízí záchrannou vestu, která je na první pohled velmi malá, příjemná, nepřekáží vám v pohybu a v manipulaci s rybářským náčiním. V případě, že dojde k nějakékoliv události a spadnete do vody, dochází k automatické aktivaci vesty, kdy tato se sama nafoukne a po jejím nafouknutí vždy vyplavete hlavou nahoru. Vesta je vybavena píšťalkou, na kterou můžete samozřejmě do potřeby zapískat. Rovněž, kdy tedy je v noci, když na vás někdo posvítí, objeví se reflexní prvky, odrazky, kdy tedy jste velmi dobře na hladině vidět a opět na to můžou tedy záchranáři nějakým způsobem reagovat. Myslím si, že tento produkt bude do budoucna velmi oblíbený, protože skutečně ať je to, jak je to, vždy jde o život a zdraví rybářů. Za tým Fox.cz Martin Pavlík.